Dneska po lese proháním tady Cannondale Scalpel SE LTD, což znamená trailová verze skalpela se 120 mm vzadu a 120 mm vepředu. Specialitou je Lefty Ocho Carbon, teda jednonohá vidlice Lefty s jednou korunkou, generace Ocho, kteráž to jako jediná tady na tom SE LTD umí plných 120 mm, jinak to je čistě 100 mm cross country vidlice. Pár zajímavostí. Zadní stavba je v podstatě klasický FSR-ko, i když ono zase tak úplně klasický není. Specialita tady té zadní stavby je nahrazení čepu, úpadky, horstlinku, karbonovou planžetou, tenkou, která pruží, šetří to nějakých 200 gramů a přitom se nemuseli konstruktéři vzdát nezávislosti funkce, jak tomu u klasického čtyřčepu nezávislého má být. A ještě dvě zajímavosti. Tady je schovaný nářadí Fabric multiklíč. Podmínky byly dost pekelný. To asi musíte ještě trochu vysušit. Tady je Dyna plugu, knoty, jeden hubený, jeden ultra Dyna. A jedna super specialita tady na té Lefty Ocho je, že takhle povolíte páčku a když tím logo zacukám, no a když to nebudu dělat jednou rukou, tak takhle krásně uvolním třmen přední brzdy, povolil mi jeden šroub a celý přední kolo je dole. Zpátky to jde taky poměrně snadno. Zajistím páčku, ani to necvakne nic, drží, hotovo, jede se dál.